Vážení přátelé, já vás vítám u dalšího rozbalovacího koutku. A opět si říkáte, ty vole, fajne, když už to dávno natáčíš a sakra, kdy mimochodem zveřejníš další díl Metal Gear Solid 5 The Phantom Pain? No jo, jenže já jsem si uvědomil, že i u téhle hry jsem nenatočil rozbalovací koutek, teď když se na to dívám. Takže se omlouvám a... Omlouvám se ještě jednou a Metal Gear Solid The Phantom Pain 5. Vidíte sami, koupil jsem si to. Mám, všichni jste si možná mysleli, že mám digitálku, ale ne, já jsem si to koupil pěkně tady takhle po staru a nenatočil jsem rozbalovací koutek. No já teda na to kašlu, vážení přátelé, já jsem tragický. No nicméně Metal Gear Solid The Phantom Pain, no Metal Gear Solid 5 The Phantom Pain, chybí tady jméno Hideo Kojimy, no ale tak o tom všichni víme, že jak to dopadlo, že Konami a Hideo Kojima, všechno kvůli pomstě. 9 let po pádu Mother Base, legendární hrdina Snake se probouzí z komatu. A tak dále. Má to dokonce nějaký další obsah jako Metal Gear Solid 5 The Phantom Pain video content. To jsme všichni chtěli. A stažitelný obsah Venom Snake Emblem a Mother Base Staff. Je to na Steam. Já samozřejmě bych velice rád pokračoval natáčení té kampaně. Nějak se k tomu nemůžu dokopat. Je pravda, že to je částečně taky proto, že mě trošku zklamalo, že to lidi moc nezajímalo. Mělo to nízkou sledovanost a to, což mě mrzí teda. No ale co se dá dělat? A co se týká vnitřku, tak jednak je to samozřejmě DVDčko. Zcela nečekaně. A musím se podívat, co tady přesně úplně je, protože bych nerad ukázal nějaký CD klíč. Takže tady sledujete to DVDčko, tady mimochodem to, co vidíte, to je klec. To je Pepíček. On teda teď není vidět, on víte co, hele. Ahoj Pepí. Tak, co tady máme? Tak jedna je tu kompletní oficiální guide pro tuhle hru, kterou si můžete koupit. Všimněte si, že to je tlustý jako prase. Já jsem takovouhle příročku měl snad v ruce jenom jednou a to bylo na Dungeon Keeper 2. To jsem si půjčil od kamaráda. On jich měl ještě víc, myslím, že tam možná měl Warcraft 3 a nevím co všechno. No nicméně, pokud máte zájem, můžete si koupit tuhle oficiální guide. Co se tady píše? Ultimátní příručka pro 100% dokončení hry. Turnkey Walkthrough. Všechny systémy dekódovány. Spousta bonusů, exkluzivity pro sběratelskou edici. Litografie od Yoji Shinkavy, nějaká knížka jako obrázku, exkluzivní hardcover a další obsah. Wow. No a potom nic zajímavého, jak to nainstalujete, jak se to ovládá, všimněte si, že se ani neobtěžovali tam dát klávesnici a myš. A to je vlastně všechno, protože tady z druhé strany už máte jenom product support, blabla a tam je potom CD klíč, který vám z pochopitelných důvodů neukážu. I když už to teda mám nainstalovaný, ale přece jenom. Takže Metal Gear Solid 5 The Phantom Pain, podobně jako u WWE, říkám i u této hry, že bych ji rád dotočil. Přemýšlel jsem, že bych to třeba změnil nějak formát toho natáčení, aby to lidi aspoň trošku zajímalo, že bych to třeba nějak stříhal, podobně jako Letem světem, něco, nějaký takový podobný styl. Takže ještě uvidím a já se s vámi pohledem na Snakea loučím. Takže pápa.